5 úspěšných ročníků zašovské 24hodinovky nás vedlo k ohlédnutí k začátkům a vytvoření tohoto dokumentu o vzniku ojedinělého závodu v České republice. Někdy začátkem roku 1992 přichází šéf horolezeckého oddílu Zdeněk Ficek s návrhem, abychom zorganizovali 24hodinový závod na běžkách. Návrh se setkal celkem s nadšením, neboť tak mohla být určitým způsobem přerušena jednotvárnost činnosti našeho klubu. Termín je určen. Pojede se 7. a 8. března roku 1992 a podmínky účastí jsou jasné. Kdo má v horolezeckém klubu Valašské Meziříčí zdravé ruce a nohy a vlastní běžky, musí se postavit na start. Hned po tomto verdiktu zahrnuje horolezecký klub jen 6 členů, protože všichni ostatní se raději chtějí věnovat pořadatelské činnosti. Vyvěšuje se ještě několik plakátů a letáčků a nakonec na startu stojí celkem 9 borců a 2 16leté dívenky, kterým se částečně upravují pravidla. 12. hodina odbíjí a tím se na trať vydávají bojovat s časem a fyzičkou všichni, kteří zatím ještě neví, jaký krajíček si ukrojili. Počasí a sněhové podmínky při tomto prvním závodu jsou naprosto dokonalé. Tomu taky odpovídají výkony jednotlivých závodníků. Výkon 300 km vlastně měl do B6 Valašského Meziříčí na prvním místě se dá nazvat opravdu profesionálním. Na podzim tohoto roku začíná horolezecký klub organizovat ještě závody na horských kolech na Velký Javorník, které se dočkaly úspěšných 4 ročníků. Druhý ročník 24 hodin na běžkách v 93. roce probíhá již s menším nadšením a pouze z 10 běžkaři na startu. Také výsledky díky velice nekvalitnímu sněhu mají podstatně nižší hodnotu. V následujících letech se díky naprosto nevyhovujícím sněhovým podmínkám závody vůbec nedají realizovat. Myšlenka zorganizovat soutěže na horských kolech se setkává na schůzi horolezeckého klubu s různými názory a dohady, ale nakonec opět zvítězí nadšení nejen členů horolezeckého klubu, ale také místních zašovských cyklistů. První závod v České republice 24 hodin na horském kole se datuje rokem 1995. Organizace spadá na 15 horolezců a cyklistů, kteří si to chtějí rozdat z hecu zejména mezi sebou. Dokonce se uzavírají sázky, kolik se na startu sejde nadšenců a kolik kilometrů lze na této trati s převýšením asi 90 metrů vlastně ujet. Nakonec však na startovní čáře tohoto určitě ojedinělého závodu stojí k velkému překvapení všech 61 mužů a 8 žen, kteří budou soutěžit ve 2 kategoriích. Start je volen na pátek na 17. hodinu a to z důvodu relativně větších sil na noční jízdy. Později se však ukáže, že tento tah byl špatný a spíše vedl k opačnému účinku, protože psychická zátěž s představou druhého dne a nedohledností cíle je více zlomující než námaha fyzická. Nezbytné finanční prostředky na zorganizování závodu jsou získávány od dárců a sponzorů s různými obavami o úspěšnosti této akce. Závod vyhrává Pavel Bauer z 55 okruhy, což bylo 467,5 km. V prvním ročníku měřil jeden okruh 8,5 km. V ženách pak na prvním místě se umístila Šárka Sobková z 36 okruhy, to je z 306 km. Závod končí poměrně velkým úspěchem v hodnocení jak závodníků, tak i diváků a dlouhou dobu se ještě hovoří o nové a zajímavé sportovní události. Názory na uspořádání dalšího ročníku se však různí a zdá se, že zlomový. V organizování tohoto závodu dochází k menším neshodám a hlavně k mnoha různým názorům. Vedení organizace se nakonec ujímají 2 členové horolezeckého klubu, Miroslav Španér a Milan Hajda, a také 2 místní cyklisté, Milan Kovář a Pavel Jaroň, s relativně společným náhledem k daným problémům. Jede se již ve 4 kategoriích s poměrně vyšším finančním zajištěním díky generálnímu sponzorství firmy PA Nábytek pana Aleše Růžičky. Zvýšení úrovně závodu se odráží nejen v lepším materiálním zabezpečení a zdravotní službě, ale především v ohodnocení závodníků na prvních místech, občerstvením, pořadatelskou službou a jiným. V mezích možností se upravuje trať a délka jednoho okruhu se zarovnává na 9 km.
Jediné, co nás v tomto roce nejvíce zkouší, je počasí, které se naprosto nevydařilo. Start, který byl přesunut na 15. hodinu, byl ještě bez vody, ale po 2hodinovém zápolení, že naprosto všichni závodníci jedou v promočené trati bez naděje na zlepšení. Z 24 hodin asi 20 hodin cyklisty bičuje neustálý déšť, střídající se s průtržem i mračem. Bojuje se ovšem se stejnou vervou a optimismem jako v roce předešlém a navíc se dosahuje stejně dobrých výsledků i přesto, že se vítězi nepodařilo překonat loňský rekord. K závodu se přihlásilo celkem 105 závodníků a odstartovalo 93, z toho 10 žen. Pouze 12 vymyklo, kteří závod neabsolvovali. Absolutním vítězem pro rok 1996 se stává Roman Jurajída z Rožnova s 51 okruhy, to je se 459 km, stejně jako Tomáš Konetek z Valašského Meziříčí, ale s lepším časem. V ženách je to opět Šárka Sobková z 38 okruhy, to je s 342 km. V B kategorii pak Jiří Jurča z Rožnova a Ivana Glosová z Unité Holešov a pomyslný graf úspěšnosti závodu začíná stoupat. Start třetího ročníku v roce 1997 je volen v sobotu ve 12 hodin ve středu obce, jednak pro svou stoupající úroveň a jednak na žádost samotných diváků. Přihlášeno je 129 závodníků, ale závod odstartuje a dokončí za velmi krásného a teplého počasí 116 bikerů. Jsou zde přihlášeni borci z celé České republiky a nechybí ani zahraniční jezdci ze Slovenska. K radosti všech organizátorů a pořadatelů hodnotí vítěz kategorie muži B, dr. Miroslav Štipek, CSC, z Vojenské akademie Brno Slovy, amatérský závod na profesionální úrovni. Sám ujel 48 okruhů, to je 432 km. Závod je opravdu výjimečný svou profesionální atmosférou. V areálu je vybudováno stanové městečko, jak bylo později nazváno, a celou noc je rušno jak v povzbuzování, tak i v servisním zajištění a dá se říct i v zábavě diváků. Absolutním vítězem se tentokrát stává Jiří Borák, Propago Hodonín s 54 okruhy, to je se 486 km, a v ženách opět králuje Šárka Sobková, 43 okruhů, 387 km. V B kategoriích pak již zmíněný Miroslav Štipek a Petra Fojtu z STTS v Setín. Počasí je naprostým opakem ročníku minulého, přes den je pro změnu závodníkům až příliš velké vedro. Celou akci finančně zastřešuje generálním sponzorstvím RK Cyclo z Valašské Meziříčí pana Pavla Raušera a Květoslava Kováře, stejně jako ještě další dva ročníky v roce 1998 a 1999. Počátkem roku 1998 se oslovují další sponzoři a zajišťují se nutné finanční prostředky, neboť náročnost závodu se promítla pochopitelně také ve spotřebě financí. Na závod se přihlašuje již daleko větší počet jezdců z opačné strany naší republiky, z Plzně, Jablonce nad Nisou, Mělníků, Benešova u Prahy a jiných měst a začíná stoupat počet závodníků i ze Slovenské republiky. Je víc než jasné, že se zašovská 24hodinovka zapisuje v podvědomí cyklistických maratonských závodů. Přihlásilo se a odstartovalo 162 bikerů, z toho 15 žen. Závod dokončí a je klasifikováno podle pravidel 156 účastníků z celkového počtu. 6 závodníků není klasifikováno kvůli odstoupení pro úraz, zdravotním problémům a jiným. Diskvalifikován není žádný závodník. Počasí na tento čtvrtý ročník je přímo ideální. Pod mrakem ale neprší, je teplo a vlhko, ale není dusno a takové vydrželo celý sportovní víkend. Možná díky tomuto vydařenému počasí a díky výborné přípravě přihlášených borců padá zatím nepřekonatelná hranice 500 km. Na stupeň vítězů v kategorii muži A vystupují David Skalík z Prostřední Bečvy se 60 okruhy, to je z 540 km, a Radim Harabiš z Frenštátu také ze 60 okruhy. Má 5 minut ztrátu na prvního. Nutno připomenout, že 60. okruh projíždí časovou kontrolu 6 sekund před ukončením závodu. Třetí v trojici přemožitelů 500 km je Roman Balář z Titanu Zlín z 58 okruhy, to je z 522 km. V kategorii muži B vítězí Alois Bár z MTB Valašské Meziříčí z 53 okruhy, což je 477 km. Za zmínku stojí, že v tomto ročníku stanou na stupních vítězů i člen horolezeckého klubu Valašské Meziříčí Zdeněk Španér, který ujel 48 okruhů, což je 432 km. V ženách A dominuje již po čtvrté za sebou Šárka Sobková se 40 okruhy, to je z 360 km, a v kategorii ženy B vyhrává již po druhé Ivana Glosová z Unité Holešov se 42 okruhy, to je z 378 km.
5. ročník v roce 1999 posouvá laťku úspěšnosti a popularity opět na vyšší úroveň. Je vyhlášeno a také zvlášť hodnoceno 6 kategorií. Nové jsou zavedeny kategorie profi, ve které musí startovat jezdci, kteří jsou držitelé licencí, ale mohou i amatérští závodníci. Motivací je vyšší finanční ohodnocení na prvních místech. Další je kategorie místní, která se vztahuje na členy hrozeckého klubu Valašské Meziříčí a bikery s trvalým bydlištěm v obcích Zašová a Veselá. Tato kategorie je společná pro muže i ženy, bojuje se o pohár starosty obce, kde jsou vyhlášeni pouze vítězové. Celkem je na závod přihlášeno 191 závodník, ale na startu 12. června stojí připraveno 164 mužů a 14 žen, kteří závod dokončí. Pouze 4 závodníci z tohoto počtu nejsou podle pravidel klasifikováni. Roste zájem nejen médií, ale také ještě ve větší míře zájem diváků a sponzorů. Také je nutno připomenout, že v tomto 5. ročníku se o závodníky stará rekordních 87 pořadatelů, mezi nimi také 14 vojáků z vojenského útvaru civilní obrany Olomouc. Závod vyniká především nasazením bikerů v prvních hodinách závodu. Ti se dají rozdělit přibližně do 3 skupin. První část, asi 1/3 borců a borkyň, jede náš závod zcela jistě proto, aby se pokusila vyhrát a stanout na stupních vítězů. Pochopitelně se to ne všem podaří. Ta druhá třetina jde především pro zjištění své fyzické připravenosti a výdrže a hlavně pro překonání svého vlastního rekordu z minulých ročníků. Zbytek pelotonu tvoří pohodoví jezdci, kteří jedou pro krásu, zdraví a radost. Limit podle pravidel tohoto závodu jim to umožňuje. Pro klasifikaci musí totiž absolvovat pouze 100 km, které se za 24 hodin dají v pohodě ujet. A možná právě pro tyto atributy chceme, aby náš závod zůstal i nadále záležitostí pouze amatérskou. Zatím poslední ročník skončil opět k velké spokojenosti jak závodníků, pořadatelů a diváků, tak také hlavních organizátorů. 500-kilometrová hranice padla již ve 4 případech, ale také výkony na 400 km všech ostatních borců jsou již na tomto zašovském kruhu opravdu úctyhodné. Absolutním vítězem se stal Jaroslav Cabák ze Zubří se 60 okruhy, to je z 540 km, ale do dokončení dalšího 61. okruhu mu chyběly pouze 3 minuty, čímž by vytvořil nový rekord tratě. V kategorii muži B vítězí opět Alois Bár z Lešné z 51 okruhy, 459 km. V ženách stanula na postě nejvyšším Zašovjanka Hana Pavlicová z 38 okruhy, to je z 342 km. V kategorii ženy B padl ženský rekord 44 okruhů, 396 km v podání Evy Raušerové z RK Cyklo z Valašské Meziříčí. Pohár starosty obce si odnesl Petr Koleček ze Zašové ze 47 okruhy, to je se 423 km a již zmíněná Zašovjanka Hanka Pavlicová. V kategorii profi vyhrál Roman Baláš, SK Jiří tým Ostrava z 55 okruhy, to je se 495 km. Organizátoři zašovské 24hodinovky děkují všem pořadatelům, kteří svěřenou práci a dané úkoly vykonali velmi poctivě a příkladně, sponzorům za jejich finanční prostředky, bez kterých by se závody nedaly uskutečnit, a v neposlední řadě také všem těm, kteří se podíleli na přípravách a zajištění našeho vytrvalostního a v České republice ojedinělého závodu.